Povedzme si, ako toto celé vzniklo a aká to bola práca. Tak vzniklo to asi tím, že Petr Kolečko napsal parádní scénář, že Jojka a její prostě producenti Slávka Adamíková a Rolo Kubina se rozhodli, že takový poměrně odvážný scénář budou realizovat a že jsem měl to štěstí, že mě k tomu přizvali. Takže takhle to vzniklo. Ako vám sa páči tá myšlienka seriálu z prostredia pohrebnej služby? Lebo je to také netradičné. No ja vlastne mám odjakživa rád jako černý humor nebo tragikomický humor, takže ja som hrozně rád za to, že to môžu dělat. Jo? Že si myslím, že život je, jak se říká, často takový hořkosladký. Jo? Člověk prožívá jako srandu nebo prožívá i prostě hrozné chvíle, ale vlastně mnohdy ty hrozné chvíle zase díky té srandě umí prostě nějak překonat a prostě jak se říká, co se dá dělat, sranda musí být. Takže já mám vlastně tenhle ten, vlastně tu tragikomedii mnohem radši než klasickou komedii, protože ona je taková jako barvitější a prostě vlastně mnohdy víc ze života. Někdo, pro někoho to třeba úplně není, že se dělá sranda i ze smrti částečně, pro někoho to může třeba urazit, ale to už je ta jemná hranice prostě, že každý to máme nastavené jinak. Tento seriál se v podstatě natočil za měsíc a seriály sa asi točia oveľa dlhšie, takže viem, že to bolo náročné už len minimálne z toho hľadiska, že točilo sa každý deň a veľa hodín za každý deň. Tak povedzte mi z toho režisérskeho pohľadu, či bolo to tak náročné, ako ja si myslím. Tak náročné to určite bylo, pretože ten seriál je takový vlastne jakoby pomierne výpravný, je tam spousta postav, je tam spousta situácií, ktoré sa musí nejak... Decka, pšt, pst, potrebujem tady teďka ticho. Že ten seriál je náročný, protože je výpravný, je tam spoustu postav. Takže náročný, které se musí nějak jako vypracovat, ty jejich vztahy, prostě, ty postavy se tam vyvíjejí, to se prostě nedá natočit jako rychle, to prostě by tam nešlo potom vidět, že ty postavy mají takové komplikované vztahy a že se vyvíjejí. Takže to bylo náročné a dělalo se to prostě vlastně v jednom měsíci, což je opravdu náročné. Já jsem zhubil, mě to prospělo z toho, ale zase na druhou stranu je super, že to bylo intenzivní, že kdyby to bylo roztahané a byly mezi tím nějaké delší přestávky, tak člověk z toho vypadne, takhle vlastně do toho musel prostě naskočit, prožil s těma postavama a oni zase se mnou a celý štáb to s nima prožíval vlastně intenzivně ten měsíc s minimálníma přestávkama, vždycky jenom jeden den byla přestávka, tak asi věřím, že se to... Je potom ten výsledek je takový prostě šťavnatější, intenzivnější, prostě ti lidi z toho nevypadnou, herci z toho nevypadnou, z těch svých rolí více je žijí. Já třeba jsem už potom vlastně nevěděl, jak mám hercům říkat, jestli jejich reálným jménem nebo jménem té postavy, jestli nevěděl, jestli mám říkat Mišo prostě, jako Mišo Režný, anebo mám říkat Gabi, tak jsem mu říkal mnohdy Gabi a on už na to slyšel prostě a tak, no, takže jako vlastně jsem rád, že to bylo takhle intenzivní, že jsem si to strašně prostě užil, no.